Dobrý, je tam vzadu, že? To je až. Ještě pojedem. Ty krávo. Ferrari, ty vole, dívej. Ty vole. Tak to je mazec. To je Leoš. Tohle to je Leoš, to je fakt on. Ty krávo. Hej, to je Ruda. To je Ruda. To byl Ruda. Ty vole. Ty vole, Ruda předjel Ferrari. Ruda předjel Leoše. Tak to je mazec. To. Čau, Rudo! To je ústák! To je mašina, to je 4x4, dívej! To je borec! To je borec! Neluskaj, malitej! No zdraví! No tu blokuješ, Frekvence 1 z vás udělá někoho výjimečného. 7 koní, karburátor a nádrž na 3 litry mixu. Tuž a je to kurdetu. A i vy můžete řídit mojeho fichtla. Vyhrajte fichtla Rudy z Ostravy. Jedině Frekvence 1 vám dá takovou pecku. Vyvoněný moped legendární značky Stadion v HD rozlišení. Taká soutěž pro Čechy, Moravu a i Slezsko. Sledujte web Frekvence 1, posílejte SMS a vyhrajte od Frekvence 1 mašinu Stadion Rudy z Ostravy. To tu děcka ještě nebylo. Už tyhle prázdniny si povezete zadek na vytuněném fichtlu 4x4. Tuž my prostě nejsme normální rádio. Jsme Frekvence 1. Ty kokos, ty že slyším, Mareš, počkej ještě jednou.